vám určitě zajímavé, a třeba byste to zkusili, nebo zkusila i naši prezentaci. Gracias.
Takže takový člověk, který může evovat vědomosti jiných hovorů, o tom jsem mluvil, jak jsou třeba ty čak, nebo třeba měl jsem tam pána, který se zajímal o realitu, tak pán bohužel musel odejít, takže ten kurz nedokončil, ale právě to jsem si říkal, že to je zajímavé, že by mohl přidávat nějaká hesla, nějaký obsah týkající se těch rád. S kvalitním obsahu Wikipedie nejde pouze ten obsah jako samotný, nejde pouze třeba to překládání z těch jazyčních verzí té Wikipedie, ale třeba i jazyková úroveň, protože ti seniori chceme, tak zase nechci to říkat, myslím, že všichni mají lepší třeba jazykovou úroveň, než tím na Wikipedii. Ale myslím si, že opravdu velká spousta těch seniorů jsou třeba učitelé, kteří chodí na tyto kurzy, taky opravdu a uspokojování informačních potřeb si jako odpovědnice vypadá, že máme dva typy základní informační potřeb. První je informace získat. To je to, když vy něco hledáte, něco vás zajímá a zapnete si vypadí a budete si nějaké heslo. Vypadíte si nějakou krátkou informaci, nějakou konkrétní informaci, kterou hledáte. Druhý typ informační potřeby je potřeba tu informaci sdělit. Já třeba tím, že jsem nový a asi to taky znáte, že tím kvělovnictví jsem způsobem velmi či není to tak, že by to nemohlo spát, že bych chtěl o to přemýšlet rozhodně. Ale prostě zajímá mě to a jsou témata, o kterých se třeba s někým rád pohledal. Když přijedu k nám na vesnici, kde mám spoustu kamarádů, kteří jsou třeba spíš technicky založeni. A je to prostě nezajímá mě nějaké kvělovnictví. A já bych to nikomu chtěl říct, ale vím, že prostě by si to třeba vyskaknilo, že to nezajímá. Tak si to vypásu. A tak samo to mají podle mě ti seniori, protože oni mají spoustu těch zkušeností, spoustu nějakých názorů, které by někomu chtěli předat, ale třeba i děti na to nemají čas, jejich vnoučata na to nemají čas, nechtějí to slyšet. Takže ti seniori by rádi prostě někoho ty informace chtěli a proto si myslím, že je úplně ideální prostor. Tady to bude pan profesor Josko a tady se říká, že je škoda, když mají seniori pocit, že mají zkušenosti a znalosti nikdo myslí a přitom by mohli velmi užitečně přispět ke vzdělávání mladé generace. To je vlastně základní myšlenka tady tohohle projektu. On vlastně celý ten projekt šel z jeho hlavy, jak jsem vám říkal, na konferenci v roce 2013 právě tady to řekl, a tím to vznikne. No a s tím souvisí mezigenerační spolupráce. Projekt se rozhodnější případí stejně tak, jako nějaké vzdělávání se mělo, by podle mého názoru, ale zase podle mého názoru by mě nějak doslovalo, protože já těch zkušeností moc nemám. Tak to měl by být vzájemně obohacující. Nemělo by to být o tom, že já se tě postavím, když se tím cítím jako velký učitel, který bude vzdávat veškerou moudrost světa. Tak to prostě plní a myslím si, že se můžeme obohacovat navzájem a všichni já vždycky říkám, že všichni jsme tady pro to, abychom se to navzájem naučili. Že já taky jsem to dal, když si budu své, protože něco učím, že jí starší, to rozhodně ne. Takže my se vlastně vzájemně učíme. Oni obohacují mě, já se snažím obohatit. Vzájemně si pomáhám. Jsou věci, se kterými oni potřebují pomoc, nejen třeba během toho kurzu, ale i po tom kurzu. Že tady v tohle jsou hodně specifické ty kurzy pro seniory. Když teďka odbočím trošku pro seniory, že všichni to nevím. Ale my u nás máme třeba kurzy internetové gramotnosti, počítačové gramotnosti. Měl jsem třeba mailovou komunikaci zaměřenou na Gmail. A teďka přijdu lidi a já zjistím, že ti lidé jako se sice přihlásili, ale že oni třeba neumí kopírovat text, takže nějakou takovou základní věc, že neumí třeba ani tvořit složky. Tak já si nebudu nějakým způsobem hrát, že jim vysvětlovat to, co je nějak vyhledal na ní. A snažím se jim je prostě naučit ty základy. On dobudíme se třeba, když učím nerozumí, tak přijde. Říkám, že si to třeba naučí do toho, co je zítra, přinést ten roku a těšíme to, že to bude mít. Takže to je to, že musíme jim zájem nějakým způsobem zmávat. A samozřejmě se vznajde, já vám to tomu řeknu, že vznikají nějaké kurzů, nějaké přesky za sebe, takže
Takže potřeba říct, že já se vždycky na začátku ptám, seznamujeme se, jestli tam ten pracovali, jaké jsou jejich podmínky. Oni pokud chtějí, tak mi odpoví a já se to snažím zapsat, nebo si to zapamatovat a oni potom nějaká cítím, že mají tu důvěru v sobě, je to rozhodná. A řeknu, ale vy jste říkala, že jste fotograf, nebo vy jste říkala, že vás zajímá nějaká medicína, nějaké linky, tak o tom píšte, vy to rozumíte, tak pokud chcete, samozřejmě, tak o tom můžete něco napsat. Ukázal, že oni opravdu, že ta výtka je stojí u každého z nich. Což je to. Nedůvěra lektorovi, už jsem tak trošku zmínil, prostě stane se, že mám nedůvěru k tomu, že použije dovolený člověk, technologii, to je výstavný technostres a nedůvěru ve výtkaní. Nedůvěru, jaký vy máte názor na výtkaní, tak to je jako používat vlastně. Beru to zrazit. A myslíte si třeba, samozřejmě ve škole vám zakazovalo používat elektronii, což je naprosto normální. Takže si myslíte, že tam existuje obrovská chyba? Já si myslím, že... To je správno, to je dobré. Ale často mají lidi prostě dojem, že tím, že ta Wikipedie volný zdroj, když se ještě taky trošičku pobavíme, tak mají dojem, že když ta Wikipedie je volný zdroj, že si můžu sednout i večer na pivo a potom si tam něco schválně napsat, abych někoho učku. Samozřejmě to tak udělat můžu, ale existuje tam spousta kontrolních mechanismů, ať už technických nebo lidských, lidi opravdu to kontrolují. A já vždycky ukazuju těm absolventům toho kurzu nebo těm účastníkům, já jsem dělal třeba s vámi nějaké chyby, takže za půl minuty mě na něj upozorňují. Že opravdu jako ten člověk a ten který je vydaný. Učil a říkal, že narážel na
aby se naučil ty základy, jakým způsobem vlastně se tam vydeje píše, to se teda. Ale samozřejmě jsou tam lidé, kteří vůbec nemají ty děti třeba o tom. Ale největší, aspoň já ze svých zkušeností, já mám takovou zkušenost, že největší část těch účastníků jsou lidé, kteří znají výpady jako uživatel. Ale že lidé napadlo, že by to bylo. No a motivujeme je tím, že dokážeme, že výpady je nějaké hodnou zvody. Chyba by se člověk, když vám ukážu, na jedné konferenci, výpady konferenci, je výpady stát, který se jmenuje jako už, mám tady výpady odkaz na to, jak to vypadá, že jsem to ukázal, jak vám internet jsou na jedné nápady do té cíle prezentace. Takovou vtipnou formou ukázal, jak začínají články na výpady. Nebude jenom tři vypsané a ukážu vám. Jakým způsobem vlastně člověk, který chtěl napsat pod prasetí domácím, tak jak to heslo začal. Takže já vám ukážu třeba článek, měli jsme tam Bedřicha Smetanu. Bedřich Smetana. Tady obrovský článek, prostě naprosto vyčerpávající pojednání o Bedřichovi Smetanu. Vidíte, že tady jsou spousta odkazů, spousta citací. Když vám ukážu sjedu dolů na reference, každý článek by měl mít reference, jako jsme se spolu mluvili. Vy vidíte úplně o nemoci, o jeho díle, o jeho životě se píše. A tady dole vidíte, že ten článek má snad 200 nebo 300 referencí. 325 referencí. Takže bych řekl, že tady toto je fakt jako kvalitní článek, ze kterého je možno čerpat nějakou informaci. No ale když zajedete nahoru, kliknete na zobrazit historii, zobrazí se vám historie změn těch článků. Od nejnovější, poslední změnu tady udělal nějaký wikipedista Horst, 2.6. A když se jdete tady na nejstarší, že první, vlastně, že ten článek vznikl tak, že tam někdo napsal Bedřich Smetana do českých hudebních skladatel, což je jeden řádek bez jakýchkoliv citací, ještě si myslím, že to není úplně správně český, že by možná právě do českých hudebních skladatel nebo něco takového. Ale takhle vznikl vlastně článek na české Wikipedii o jednom z největších český hudební skladatelů, nebo asi světového významu. Když zkusíme najít na to prase domácí, tak zase tady vidíte, že ten článek je i s různými obrázky, opět tady jsou nějaké reference, a ten článek vznikl tak, že někdo napsal, prase domácí je vyšlechtěné z prasete divokého, které ulovil váš prapředek Bivoy. Rychle přibývá na váze a je velmi plodné. Většinou nezemře přirozenou smrtí a celý život bývá zavřeno na prostoru menším než malém. Dělá chrochro a je velmi inteligentní. Má podobný trávící systém jako my, není vybíravé a je sudokopitník. Muslimové a židé ho nejí kvůli svalovci. Takže takhle vlastně vznikl článek o prasetí domácí. Je to velký nesmysl, ale možná tím
ostatní získali nějaký, dostali nějaký signál, že by tady tohle heslo mohli zpracovat. A myslím si, je fajn, když tady tohle ukazují těm seniorům, že opravdu vidí, že není potřeba zpracovat nějaký obsáhlý článek, že opravdu můžou napsat. Samozřejmě tady toto není dobrý příklad, ale ten Bedřich Smetana, dobře, napíšou opravdu jeden řádek o tom člověku a tím to začnou a zjistí, že opravdu ta editace není vůbec složitá. Tak a třetí věc, třetí je slovo Archimedes. Tady zase vidíte obsáhlý článek. A když kliknete na historii, chtěl bych vědět, co udělal Archimedes, několik vykřičníků. Takhle vlastně vznikl článek o Archimedu. Že sice nemohla být analyzována celá encyklopedie, to v žádném případě ne, ale určité spektrum článku bylo analyzováno a díky tomu vlastně prostřednictvím tohoto výzkumu bylo zjištěno, že opravdu ta Wikipedie může být i věrohodnější než encyklopedie Britannica. Teď jsem vám vlastně něco pověděl o tom fungování toho projektu, jak funguje ten projekt jako obecně. A teď bych vám rád popsal ten kurz, tak jak ho koncipuju já. Samozřejmě můžete to dělat jakkoliv jinak, záleží na vás. Tady toto má sloužit pouze jako inspirace. Mám tady několik fotky, mám se většinou teda ze svých kurzů, když jsem se zeptal účastníků, jestli nebude radit, když je vyfotím a když ty fotky třeba dám i na internet nebo můžu mít nějaké prezentace. Takže to není nic, co by mi nebylo dovolené. Tak, tady toto je zrovna fotka z minulého kurzu. Kdo se kurzu může zúčastnit? Primárně seniori. Ale já tam mám napsáno, že seniori nebo lidé, kteří se chtějí věnovat učení seniorů. Zatím mi to nikdo nezakázal, třeba v Sechnu jsme to tak měli, že seniori a knihovnice ze Sechnické knihovny byly tak půl na půl. Protože oni si říkali, že se tomu nechtěli věnovat, tak já jsem říkal, že není problém, tam není
tam nějakému pánovi třeba našel něco schopného, nebo něco označení, tak na pánu rubu a to vyšší prostě označili třeba schopně. Je potřeba základní uživatelská počítačová gramotnost. To vždycky píšu do těch notáků, do těch zvánek, málo kdy je to dodrženo, ale vždycky si říkám, že by bylo fajn, kdyby ti uživatelé na současných změně základní uživatelskou počítačovou gramotnost. To znamená, pro mě jsou schopni psát textové, jsou schopni skopírovat text a jsou schopni vytvořit třeba nějakou složku, něco upravují ty základy. Ale stává se často, to si asi ukážete představit, že u nich účastníci hledají klávesnice. Že jim něco řeknete, oni třeba neví, že tady této klávesnice se říká shift, oni neví, čemu ty klávesnice slouží, občas třeba mají problémy se zdrakem, tak hledají písmena. Třeba nebo neumí tvořit znak háč, čár. Na tom není nic špatného, jako já neumím spoustu věcí, co zase umí oni. Je to trošku dost normální práci, ale jak jim vždycky říkám, jako jsme tam kvůli tomu, abychom se něco naučili, tak nevadí, prostě jdeme pomalej, vždycky se snaží pracovat s tím nejpomalejším člověkem, abychom všichni byli na svém vlastním úrovni. Práce s internetem nám podle úřadu, aby uměli přijímat a odesílat e-mail, aby byli schopni něco najít na internetu, aby byli schopni používat vyhledávač. To, že často používají Seznam a do toho vyhledávajícího otvírka píšou jako Google adresu, to už je, ale to už je blíž. To už není nic jako nic do znaku, ale třeba takže je fajn, pokud se netam blíž. Ale oni jsou zvyklí, to pokud to na tom Seznamu blíží, takže si tam lépe trefuje tím kurzorem a jsou zvyklí na to. Myslím si, že teď si vyhledávají jak ty diskárky hlavně, ať tím nějakým způsobem Když už teda víme, kdo se může zúčastnit, když se na někdo přihlásí, tak musím myslet na to, co vlastně má dělat během kurzu a během jeho přípravy. Ono, každý z těch kurzů, ty kurzy nejsou stejné, protože je velký rozdíl, jestli na těch kurzů máte 5 lidí, nebo jestli jich tam máte 14. Na poslední jsem měl opravdu 12, 13, ale to už se nedá. Jako ideál je takový těch 6 lidí, to je úplně ideální. Protože když v té učebně máte 14 lidí, kde nenajdete dvojici, která by byla na stejné úrovni nějaké té počítačové gramotnosti, tak je to opravdu jako složité a já jenom vítám mezi počítači a snažím se nějakým způsobem to učit. Takže ideál je to třeba těch 6. Navíc v Wikipedii existuje při registrování, tak zvaný prostě limit na přihlášení na registraci s jedné IP adresem. Takže když najdeme na místnosti je třeba 30 počítačů, ale z jedné IP adresy, takže se mi stejně mohou předpůjčit přihlásit pouze 6 lidí. To se dá samozřejmě obejít, ale zase, kdybyste vám o to uvažovala, chtěla byste se nějaký kurz dělat, zvědět do vaší výrobny, tak by vám hodně kontaktovat a já vám dám třeba kontakt na někoho, kdo je schopen zařídit, aby se ten limit dovolili. Je potřeba myslet na to, že ty podmínky účastí budou dodrženy. Třeba se každý věc uměl, je mají stupeň prostě té kompetence. Už se měl dovědět zdaleka pouze o vzdělávání. To vzdělávání je pro mě opravdu vedlejší. Jedna paní kolegyně je Zbyšková, ta říkala, že dělá akce když byly pro seniory a že ta si přímo vyhrazuje třeba jako 20 minut. Ona prostě má nějaký kurz, který má trvat třeba hodinu a ona jim 20 minut vyhradí jenom, aby se spolu bavili. Protože pro mě je to společenská událost, to není jako věc, které tam jsou. Je to třeba zhodnocení na tom, protože tam budou začít mluvit, prostě to nesmí škola. Nevím, či tam budou ještě rád, když starší už to věc, a stavím, že to je moc nezmí. A ti seniori tam prostě přijdou a pro mě je to jako, kdyby přišli do kanálu. Oni se to prostě popovídat s lidmi, kteří jsou zhruba stejně starší jako oni a mají třeba podobné zážitky. Třeba no, to já jako takhle mám to říct,
třeba promazávají e-mail a mají přitom zaplněný disk, protože mají jenom soubor třeba nakopírovaný na těch různých místech. Takže s tím třeba přijdou odpovědnosti ty notebooky. Dokonce jsem jedna paní ptala, to bylo před tím kurzem, jsem řekl, že když ji kupili, já jsem ji potkal, tak když jsem ji kupil, tak jsem říkal, dobrý den, jdete za mnou kurz. A na co máte za kurz? Kam na Wikipedii? Tak se tady tvářila, že to jako jo, tak se chci ptala, jestli něco ví, jestli má nějaké, jestli má nějaké zkušenosti vůbec s počítačem. A říkala, že právě ne, že právě by si koupila počítač. Co jsem říkal, že tam by byla asi úplně zbytečné, že tam má spolu prostě nějaké to zkušenosti. A ptal jsem, jestli počítač je to nebo. Tak jsem říkal, jako opravdu, jak si mohla koupit ten notebook. Pokud ona nepotřebuje ani nějak extrémně výkonné, tak podle mě stačí úplně jednoduchý notebook. Přenosný, když má problém, zajde to ukázat, nemusí tam jezdit třeba nějak opravář nebo něco takového. Ale jak je to opravdu jako nějak koncentrovaně rozlišeno, to bohužel vám řeknu, to nebude. Yes.
druhá věc je, že vy tam vlastně přijdete a musíte to zkusit, pokud s nimi uděláte na test. Není to vůbec náročné, prostě nějaké toho podobníka. A ty testy jsou online. Ty testy jsou online, my si je udělají. My si je uděláme vždycky potom. To si děláme společně, aby prostě viděli, že není nic složitého a trošičku si zapamatovali, jaké tam byly otázky a aby si to udělali už nám. A my mají několik pokusů na to, aby to prostě žádný nějaký tlak na ně nevyvíjí. Ani oni prostě nejsou ve stresu, jestli to bude jen z těch téma. Takže to je další taková zajímavá věc. No a jestli nemáte další nějaký dotaz, když se dáte to vyvíjí za klubu, tak... ale jako byste se, jak se podáme se tak. Ještě existuje, kdybyste chtěla se na Wikipedii, tak existuje takzvaný lektorský checklist, což tam je jediný den, takže se tomu věnují, a tomu lektorování těch seniorů, tak dále dohromady jako ty manuál, co dělat před kurzem, po kurzu, během kurzu. Jsou vlastně informace o tom, co je dobré dělat před kurzem, během kurzu, po kurzu. Tak když jsem dělal první kurz, tak jsem to dělal hodně nějak pampově. Zase jsem nevěděl, jak jsem to vůbec spavil, musím jenom na to, že to udělám, jak jsem to nějak udělal. Potom jak kontaktoval paní někdo slečná s výhledy a říkala mi, že tam bylo jako pracují na to, aby to bylo nějaký kurz, a že udělala nějaký se to třeba zapojil, že spavil svůj prezentaci, ona tam udělá nějaké takže je to taky fajn, když si najdete to lektorský checklist potom. Po kurzu vždycky akorát vytvoříte nějaký report, který se tam vidí a jestli to bude třeba aktivní a tak dále, tak se to bude třeba potom, aby to bude potom, jak to probíhalo. Teďka vám povím něco o struktuře toho kurzu. Zase je to příklad, tak jak to dělám já, úplně zhruba, přibližně. Já to dělám tak, že ten kurz se skládá za 4 setkání po 120 minutách. Takže hodiny jsou to tady takové ideální, víc než 2 hodiny, že prostě moc, jak to mě tak pro mě. Ty 2 hodiny si myslím, že jak to dělá, ale příště už to asi udělám tak, že to nebude těch 8 hodin, ale bude to 10 hodin. Takže ale vždycky více času. Ale to zase záleží na tom, jaké vy máte podmínky. Jestli máte třeba možnost se věnovat těm seniorům během toho týdne těch 8-10 hodin. Jako, tím, že pracujete na tom dětském oddělení, tak máte hodně své práce s dětma a nevím, jestli by vás třeba váš nadřízený, vaše nadřízená nechala prostě pracovat ještě 10 hodin týdne se seniory. To už zase záleží na tom. Tady toto v rámci, no snažím se to dělat, takže... Ale můžete to udělat, jak chcete, ale já si myslím, že to setkávání obden je ideální. Ano, že to má ještě pravděpodobnější. Přesně tak, jako dělat to ze dne na den, to mi přijde takové týrání těch účastníků. Aby jim říkal, aby oni museli chodit, ale aby oni prostě chodili celý týden prostě do chvíli na 2 hodiny, jako přijde mi to moc. A zase dělat to jednou za týden, oni by to zapomněli. Aspoň já jsem si doučovala nějaký starší kraní,
úplný základ právě počítačů. A to bylo přesně to, jak když jsem tam šla poprvé, tak jsem tak pojď ten ještě ona nic vedla. A vím, že to jsem to bylo jedno strázní a pokud se naučila znovu to samý. To je podle mě moc dlouhý téma, moc dlouhá cesta. A já vám potom ještě ukážu, já jim rozdávám těm seniorům, těm účastníkům během toho kurzu návrhu. Já jsem si vypracoval opravdu jednoduché krok po krok návrhy toho, co jsme dělali. Takže když je nějaké vkladé obsahu, tak já automaticky já tam napíšu. Teď si přepnete ze záložky na záložku. Dám tam šipku, co je záložka. Teď si skopírujete prostě URL adresu, uděláte to tak, že kliknete myší, držíte tlačítko, aby prostě věděli krok po kroku to, co jsme skučili na tom kurzu, tak aby si to oni mohli zopakovat doma. Samozřejmě, že na nich, jestli oni to zopakují, většinou mám takovou zase trošku zkušenost, že když je to v zimě, tak si to opakují častěji, než když je to v létě, protože mají jiné zájmy, že mají zahrádky a tak, takže přijdou domů a třeba si na to ten čas neudělají. Ale prostě dávám tu možnost, že si to mohou doma ještě znovu vyzkoušet. A ten kurz mám rozdělen tak, tady tohle je strašně jednoduše. Já mám tady napsáno teorie, orientace, praxe a tohle obsahu. Tu teorii, tam to bylo hodně sporné, aspoň já jsem to velmi sporné, aby se to vůbec začalo, ale říkám si, že je fajn, aby se dověděli nějaké zásady, jakým způsobem, proč vlastně citovat. Že všechno, co tam vkládají, všechno, co berou z internetu, není jejich práce, není prostě nemůžou používat. Nějaká ta citační etika, informační etika, takové věci. Takže potom se trošičku bavíme, samozřejmě jednoduše. Vykládám jim žádné akademické poučky, protože oni by tomu třeba rozuměli a je to zbytečné. Nebavilo by je to, už by třeba nepřišlo. Tak, tady mám takové neúplně perfektní grafy, ale já jsem vám říkal před začátku, že tady je tohle nebude extrémně odborné, že to bude spíš takové, aby mělo být trošičku inspirativní. První setkání, úvod, seznámení, struktura kurzu. Já jak jsem vám říkal, já vždycky se ptám na jejich jméno, chodíček, bývalou práci, a i pokud cokoliv, někdo nechce chodit, protože se zaučal, protože mi přijeme, někdo se rozhodl, tak, že vám začne vypadat, potom je který předvedou schopnost uplatnit
překlít 20krát. A vám třeba ukážu, jak to vypadá. Sice ten, že se můžete si to vyzkoušet. Já si vždycky tady skopíruju článek si tady. S tím, že tam několik věcí jako zmíním. A oni potom si podstrhují v tom textu a hledají právě ty když hodnotící termíny a to citově zabarvení. Nevím, jestli chcete třeba zkusit, jestli tam něco najdete. Já se zatím chvíli. Vidíte na to? Asi moc ne, že? Tady je docela tma. To je tady nějaká? Pozor. Nevím, tak jak kvůli tomu záznamu třeba se mi to neskoušlo nevadilo. Takže to je jim dává. A zase jim říkám, že i tady tohle může být jeden ze stylů nebo jedna z možností zapojení do té Wikipedie. Že nemusí psát Presa, nemusí je opravovat, doplňovat, nemusí tam vlastně nemusí přepisovat třeba nějaké gramatické chyby opravovat a mohou přepisovat ten vlastně ten skoupenický styl vyjadřovat. Výstupem tohoto setkání je, že účastní ví, co je to Wikipedie, je schopen rozeznat encyklopedický styl vyjadřování a je motivován k tomu, aby přišel sama. Druhé setkání. Opakování z vývojáho, to je vždycky potřeba, prostě u těch dětí to třeba tak úplně není, protože ty děti se třeba více pamatují. Ale ty seniori už často mají paměť trošičku slabší, takže fajn si to zhruba zopakovat. Někdy se to někdy opakování zabere krátkou dobu, někdy opravdu třeba opakujeme hodinu. Protože někdo říká, já jsem zapomněl, jak se dělají odkazy, já jsem zapomněl, jak se dělají citace, a proč to tam jenom přes vůbec nemáte. Takže to zhruba všechno opakujeme. Uživatelské seznámení s Wikipedií. To znamená, že já jim... Oni si třeba otevřou nějakou stránku na Wikipedii a já jim řeknu, že to hesla, že existuje několik možností, že existuje číst, což je vlastně ten základ, že vyšlo. Potom existuje editovat, editovat zdroj, to si probereme na něco později, že se mohou podívat v historii, hlavně, že tady existují nějaké odkazy, k čemu ty odkazy slouží. Protože aby je tam mohli vkládat, tak musí se znamení s tím, že vůbec jako existují a že k čemu slouží. Vy určitě víte, že to je důležité, že prostě se překliknou na
oni se mohou překliknout i třeba na nějakou stránku externí. Teď hned nevidím. Takže vlastně vysvětlím, jaký je rozdíl mezi interním a externím odkazem a oni zkoušejí vlastně nějakým způsobem se pohybovat po té Wikipedii třeba. Tak, registrují se a vytvoří si diskuzní stránku a zkouší spolu diskuzi. Vysvětlují, jaká je hierarchie těch stránek. Existuje nějaká učitelská stránka, jako já, uživatel ten a ten, mám svou stránku a mám svou podstatnou stránku, mám svou diskuzní stránku, která slouží k tomu, aby mohl diskutovat třeba s někým, třeba s nějakým jiným výrobcem a pískoviště. Pískoviště jsou takové, to jsou taková prostředí, na kterém si mohou všechno vyzkoušet. Je to prostě stránka, která patří pouze jim a oni si tam mohou něco vyzkoušet. Takže když třeba tvoří nějaké heslo, tak ono tvoří přímo tam a mohou si ho vytvořit, že tam pískoviště můžou vytvořit třeba den, dva, týden, měsíc, je to jedno, a potom si ho třeba přichodili toho přímo toho hesla, že to heslo vytvoří. No a aktivita tohoto setkání je, že účastníci mezi sebou komunikují, přijítají se Wikipedii. Tady vzniká už první problém velký, protože oni často nepřekliknou ze své uživatelské stránky na to diskuzní, takže oni začnou komunikovat s cizí uživatelské stránky, což zase někdo hlídá, tak ti lidi začnou jim psát, proč to dělají a že to dělají špatně. A píšou i lidi, a já se to teď všímám, tak mi říká, to přepisuju, to třeba několika, tak udělají za to vědu, že jdu editovat, opravovat uživatelskou stránku, kterou oni nevlastní a to vlastně oni nevolí. Já bych vás potom stejně poprosil při dalším nějakém úkolu, abyste si ho vyzkoušela na počítači. Takže když si najdete na Wikipedii, takže na Wikipedii si zadáte, konkrétního wikipedistu najdete buď to tak, že se podíváte na tu historii, jak jsem vám říkal, že dáte zobrazit historii konkrétního článku. A tam vidíte jména různých těch wikipedistů. A nebo když chcete najít konkrétního wikipedistu a nechcete ho hledat v těch článcích, tak zadáte do toho okénka wikipedista, Vojtečka a teďka to jméno. A já vám ukážu třeba svou uživatelskou stránku. Tak, tady vidíte, že už to vlastně nevidíme. Tady mám Wikipedista Brna, tady mám Wikipedista Katě Brna, Brna Pískoviště, což je jeden z těch prostorů, které vlastně to zkouším, a Pískoviště z Vrtopadem, což je jeden z těch prostorů. Tak, kliknu, klidně se tam můžete podívat taky, záleží na vás. A je to prostě stránka, kde si napíšete něco o sobě. Nemá to sloužit jako nějaká sociální síť, rozhodně tam je fotos nebo jiné, kdy se tam dávat fotky ze školení a tak dále. Ale kdyby jste třeba, když jste v tom editování dobrá, tak vám někdo dá třeba nějakou medaili, nebo něco, co se nějak
než odborník, ale tady tohle je už složitější editace a s tím vám nepomůžu, protože... Já jsem si tady vkládal tady informace o sobě, že pokázím z Česka, že musím vám ukázat uživatelskou stránku někoho jiného. Tak. Tady toto je wikipedista, který si říká Iktsur. A ten pán má tady více těch informací na té své uživatelské stránce a mimo to má tady železnou vězbu tady těch wikipedisty, tady za celou sérii článků o hudelných dílech, tak dále, takže to prostě to nebude dostávat, takže to tam nepovědčí. Takže tohle na všechno může být, ale já během toho kurzu vykládám vždycky těm seniorům, co všechno tam můžou psát a co ne. Já většinou říkám, ať si tam těch věcí na tom začátku napíšou příliš, protože opravdu to nemá sloužit jako nějaký Facebook nebo něco takového. A tady, když vám ukážu, když jsme u toho, tak vám ukážu tu diskuzní stránku. Když jste na té stránce uživatelské, tak vedle máte možnost na předchozí diskuzi. A tady toto je moje diskuzní stránka. Já tady mám třeba nějaké diskuze právě z kurzu Seniori píší Wikipedii, že jsme si říkali, že se nás hraje. Nebo když uděláte nějakou chybu, často se to stává, když jste třeba začáteční, tak oni vás na tu diskuzní stránku upozorní, že to máte dělat trošku jinak. Tady mi vlastně napsal... Tady mi napsali, vlastně jsem dělal něco špatného při svém prvním článku, tak nějakou chybu jsem udělal, tak na ně upozorní. Dále jsou schopni najít ti účastníci historii článku a vyzkouší si hru najít. Já nevím přesně, každý té hře říkám asi jinak, není to něco, co bych já si vymyslel. Existuje hra najít hledá. Jde vlastně o to, že během šesti klidů z jakékoliv stránky by se měla být schopna najít stránku o hledu. Mně se to ještě nepovedlo, my to vždycky jako zkoušíme, je to tak kolem 7, 8, někdo prostě 10, někdo to víc. Když si najdete na Wikipedii, dáte si nějaký náhodný článek, vlevo jsou náhodné články, jestli vidíte, jak tam ten kurzor, tak kliknete. A měl by se vám nějaký náhodný článek otevřít. A teďka my vlastně zkoušíme, kdo je schopen z nás, jako já, ti účastníci, kdo je schopen rychleji pomocí těch úderných odkazů na jejich stránky. Což jako ono to slouží zejména k tomu, že oni se naučí pracovat s těmi jejich odkazy. Tak jestli chcete, zkuste si to. Já to teda taky zkusím. Já jsem se dneska ukázal. Čtyři. Čtyři, ale zase, jak to jde po úplně, kolik třeba máme času, oni potom mají třeba takové vytvání, které tady se celý počítá na tu stranu. Ale zkuste. Jde?
takže tak, je to zase takové trošičku odreagování pro ně, aby nemuseli pořád poslouchat mě, tak si něco vyzkoušejí, protože ty první dvě setkání jsou z částí prostě teoretická. Takový výstup toho druhého setkání je, že ten účastník nebo ti účastníci se na té hyperii vyvíjí jako přišlo. Takže prostě jsou schopni pracovat, když hledají nějaké heslo, tak jsou schopni pracovat. Třetí setkání, zase opakování z minulého setkání, tady už to bývá složitější, protože opravdu se třeba ptá, co je takový ten modlý čtvereček a všetečka. Bývá to v referenci, ale řeknu, že to tady se odkazal, že to teď považuji, co to je, já se tam pamatuju, takže to musíme znova všechno projet, znamená jako si říct, co který odkaz znamená. Zakládající výzkumiště, což je, to vám ukážu, jak to vypadá, to je ta stránka, jak jsem říkal, kde si můžete zkoušet. A na tom výzkumišti už si zkoušíme různá praktická cvičení a různé typy. Řeší úkol. Takže já se přihlásím. Super. Tak. Aha. Já jim ukážu, jak vypadá to pískoviště. Tady a zkoušíme zejména teda takové ty základní věci, takže formátovat text, zkoušíme dělat nadpisy, zkoušíme dělat formátovat odkazy, nechávat citace, zkoušíme pracovat se s písmem, takže různýma, třeba dělat zkoušenou zvuku. Takže pro mě je třeba řekla, jak udělat, jak vzývat, takže to vzývat, jako nevím, prostě jak se to dělat. Takže tohle zkoušíme. A potom jim dám takový úkol, zase, že jim rozešlu do jejich pískovišť, nebo oni si to pošlu do třeba mé, pískoviště, něco takové, něco takového, nějaký takový text. Já mám nějaký text o workshopu v Brně a já po nich chci, ať najdou nějakou pravopisnou knihu, ať najdou něco prostě, co by měli psát, nějakou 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 a teď zkusí tam vložit nějaký podcast a zkusí vložit citace. Takže oni teďka zkoušejí a zjistí, že tady je nějaká informace o tom workshopu v Brně. Mají tady externí odkaz, na který se mohou přihlásit. No a teď mají workshop. Bude to ten nejlepší workshop na světě, řekl Petr Metelka v rozhovoru pro časopis Nesmysl. A oni teďka jako uvažují, jestli mohou něco takového třeba citovat, že tady tohle prostě není žádná informace, se kterou by oni mohli pracovat nebo měli pracovat. Teoretická část workshopu. Tady, když jsem to naposledy paní poslal jako e-mailem, tak ona se na mě další odbývala a myslela si, jestli to plně nechám. Já jsem tam byl takový úplně takový jako teoretická, takové na to vlastně by bylo učinící, studií a tak. Takže to by taky upravdu seniori s prvnými tam mám, koukám. A potom zkoušejí dělat nějaké ty odkazy. Tak chcete třeba vidět, jak se to edituje, nebo tím se asi není třeba zavolat. Takže zhruba takový text. A já jim to vždycky dávám takové ty úkoly, jako takové obohacení té hodiny. Nebo něco, když to nestíhneme, tak to třeba dělají doma. No a já si říkám, jak jsem to začal, že oni pak asi si nikde nepřipojí doma a opravdu někoho jiného. Hmm. To jsou to věci, to jsem myslel, že byste teďka, že oni místo toho, aby někomu napsali do té jeho diskuzní stránky, tak mu napíšou do jeho uživatelské stránky.
Takže místo toho, aby mě napsali tady do, na tuto stránku, tak oni překliknou a napíšou mi tady. Takže vlastně já mám na své uživatelské stránce několikrát třeba dobrý den nebo něco takového. A oni ještě navzájem na svých uživatelských stránkách, což potom jako nemělo by to takhle být a říkám, potom nás na to upozorňují různí správci a ostatní wikipedisté, kteří prostě si to všimli, že to máme mazat a že to je špatně. Ale to se stane. Může, neměl by, ale může. Jako tak, tam vlastně na té wikipedii můžete mazat, pokud chcete být mandát, tak můžete opravdu se rozhodnout, že když někdo slyší, ale pravdě, že si můžete ne. Jako můžete to samozřejmě, můžete, ale nesmyslí. No, takže já kdybych fakt se rozhodl, že si smažu tady tohle, co tu mám, takže prostě normálně dám tak smazat. Prostě smazal jsem to sobě, mohl bych to takkoliv úplně stejně smazat někomu jinému. Takže to vyřeším na polu. Tady mám drží článek, které jsou chyby a seznalosti, jsou požádání na nějakou opravu těch formulárních chyb. Snažím se jim to teda posílat v PDF-ku, protože to určitě víte, když je to pošlete třeba do Wordu nebo nějaké takové projekty, tak se může snadno stát, že vám ty šipky se nezvíkají. Bohužel se stává a oni potom jsou s tou práci zmatení. Takže tady mám normálně ty print screeny, fotky toho, co dělám, vždycky u toho. Takže označit URL, adresu stránky, pravým tlačítkem dát kopírovat nebo zvolit zkrátku CTRL-C. Takže opravdu krok po kroku. Na pískovišti si zvolíte slovo, které chcete, na které chcete odkazovat, označíte jej a kliknete nahoře na článek z řetězu. Protože to odkazování, ten odkaz zase dělá, že tady přímo to, co oni mají dělat. Sice vám to trošku přidá práci, ale obávám se, že kdybych jim tady tyto návody neposkytoval, tak bychom se nikam moc nedostali. Ne. Thank you.
ale tak, jak se dá vidět tu zkušenost, že pak přišla po půlním do 14 dní kampaní a nedělala vůbec nic o prostě, to tak, tohle jsou návody. Zpětná vazba. Sice zpětná vazba je něco, o čem se pořád jako ví, že je vyhraní na všechny zpětnou vazbu. Já si tady nemyslím, že je vyhraní úplně na všechny zpětnou vazbu, ale tady toho kursu to třeba dělá, protože se snaží nějak zrovnalovat. Myslím si, že ti seniori třeba jsou možná přímější než ty děti, ne v tom smyslu, že ty děti, ty s děti mám řekl, ne, co si myslí. Ale ti seniori prostě se chtějí něco naučit, takže oni tu zpětnou vazbu prostě doplní, že se soustředí se na ně a vyplní podle toho fakt nejlepší objevy na světě. Ale jak to třeba vůbec zpětná vazba byla, co možná prostě něco vyšší, takže opravdu se ptát, to aspoň nějak nebo, že bych se měl ptát na ten svůj opravdu zem. Takže se ptám třeba, jestli to někdo náročné, protože chci vědět, jestli to příště udělat třeba delší, nebo jestli to příště udělat úplně jednodušší, že třeba vynecháme nějaké věci. Na časové rozložení se tam zajímá mě třeba, jestli mi potřebuje během těch 2 hodin mít nějakou 10-minutovou pauzu na svačinu a na to. Jako většinou říkají, že ne, ale taky třeba ano, a jdu do té takže jako ty 2 hodiny třeba pro mě nejsou úplně ale pro mě třeba mohou být. To jsou věci, které mě zajímají, aby ten kurz probíhal co možná lépe, aby prostě nebyli spokojeni. Ale u těch kurzů si nevzpíš, který je pro mě velkou zpětnou vazbou i to, že oni přijdou na ten druhý kurz. Protože když oni si předplatí nějaký kurz, tak samozřejmě, že přijdou, protože si řeknou, že už jsem za to zaplatil, tak tam prostě nezví, jak nebudu chodit, když to stojí za hodně. Ale ty kurzy se nevzpíší, které jsou zdarma, takže oni klidně můžou pohodlně říct, že to baví se dát se ani do toho už příště než. A když mi ten kurz prostě, když na ten kurz přijde 12 lidí a 12 lidí to ukončí, tak jsem rád a myslím si, že třeba to udělá úplně špatně, protože vždycky je možné něco vylepšit, to samozřejmě, ale kdyby mi tam to dokončili dva lidé, tak si říkám, že to bylo udělá úplně špatně, že to je prostě úplně celé špatně a že to musím dělat. Takže tady toto je pro mě taky docela zpětná důležitá. Tady jsem některý názor na kurz, tady tohle není, že bych se chtěl nějak chlastat nebo něco takového, ale přišlo mi to zajímavé. Před kurzy z té kampaní nejsou to tři koncitace, jsou to parafráze, ale jedna paní mi řekla, nezlobte se, ale já žádný výkladý jak sám budu, to výkladý, jak jsem se jako zapamatoval, že to tak řekla, protože na internetu jsou samé výkladý, které si neříkala nějaké zprostečky nebo něco takového. Ale prostě taky přišla, říkala, já tady mám hodit, ale to vidíme v desátku. A potom jak zjistila, že tam máte vyklady, že já se prostě nějaký tak se do toho pustila a pracovala sama. Já mám taková prostředně, tam mi řekla mladý muži, já mám 4 děti, ale tohle bude těžší než tohle. Ale taky to dokonilo, ale prostě hned na začátku, když přijde a když ten člověk začne vysvětlovat, co tam tady je vlastně, tak oni mají strach. Ale potom to dobrý a tak prostě byla co na těch základech, protože jsem to dohromady radil. Pán Zejný mi říkal, že učil dálkové studenty, který učil právě tu knihy. No a říká, že ví, že dospělí mě to bude těžší s dětmi, což je, protože nebo je, nevím si, jako něco na to těžší asi bude, něco zase prostě těžší. Vlastně první, kterou jsem měl test, bojovalo jsem měl s tím pohovor a byla tam
Tak, další. My tady rádi vidíme, vy s námi máte trpělivost. To je o tom, že bych chtěl tady říkat, že nějaký někdo mě pochválil, ale je to hlavně o trpělivosti. Myslím si, že takhle není pouze v knihovně, ale myslím si, že i lidé třeba na úřadech by měli tu trpělivost. Já když přijdu na poštu, tak jsem taky v ten starce, já taky doufám, že tady ta paní poštěčka, která mi řekla, tady dejte podpis, tady dejte podpis, tady dejte podpis. Takže tady jsem chtěl, že jsem si říkal, že když jsme teda na té různý půdě, tak je to tam pořád nějaké svoje nápady a svoje nějaké pozorka zkušenosti. A když řeknu něco trošku odborného, tak tady mám model informační gramotnosti podle PISCu. Jde o to, co všechno vlastně patří do toho kurzu, co všechno vlastně do toho kurzu dělá, které činnosti, které činnosti tak se budou. Samozřejmě analyzujeme vlastně, jak to vypadá, tak analyzujeme ty zdroje. Musíme se naučit hledat informace, které je další. Prostě, když si řekneme, jak to z Wikipedia, tak to není jen proto, že je naším sám Wikipedia, ale i proto, že je naším žádným vyhledáním. My naše struktura umíme vyhledat vlastně ještě pro knižka, to by bylo za zhorší těch dětí. Třeba ty děti mají často problémy, mají registřík, nebo že se jako registřík, že se to obsahuje. Vytváříme nějakou strukturu, nějaký ten obsah, který se říká, komunikujeme mezi sebou, komunikujeme i s anonymními příjemcemi, to už vlastně tvoříme. Tvoříme ten obsah, tvoříme znalosti, můžeme se z jakýmkoliv pochyb a tvoříme dokumenty textové obrazové. Tak tady jsem vlastně jenom chtěl ukázat, že to není jenom takové dobré, jak si se seniory, ale že to má i nějakou hlubší nebo odbornější součást. Tak, tady tohle je fotka ze Vsetína. Jsme tady vlastně vidíte, jak to vypadá, ale tady ještě nějací seniori seděli, jak to vypadá, že to jsou dva seniori, jak to jsou těch hudnic. A tady hudnice se tam jako střídali, takže jedna nebo dvě tam byly pozorují, protože to vypadá, jak si říkali, že se to budou dostat nebo a to zatím tak hodně nějaká jako ze zdrenosti. Tady tohle je od nás, takže je tam docela dost, ale jako spolupracování mezi sebou opravdu je třeba potřeba těch seniorů říct, když něčemu nerozumí a já zrovna nechodím mezi nima, tak mají závod. Pro ně jako prostě, když něčemu nerozumí nebo něco si nedaří, tak zůstanou vzdět, takže jim to třeba pro ně končí. A teď jako zůstanou jsme třeba několik kroků zase potřebují, takže je potřeba se s nima domluvit, aby byli ochotní třeba zvednout ruku nebo pak zavolat, ale potřeba, aby jsme tam asi nedostali. Zavolají vám do kolega a zajímavčí. Tady zase vlastně seniori pracují nic moc. Tady pracují seniori z hodnám toho pana, který si toho listu, já jsme si ukazovali, že tam měl na hodnocení. Prosím? Co mají? Já nevím, jestli třeba tam by měl někdo z vaší knihovny zkušenost s nějakými takovými kurzy, tak se tady se to má smysl. Každopádně si myslím, že když napíšete do těch požadavků nebo do té poznámky, že je to nutné, aby si přinesli vlastní počítače. A možná, když tam rozjedete vlastně u vás v knihovně nějaké to vzdělávání těch dospělých, takže vám třeba nějaké ty novinky koupí, nějaké opravdu třeba jednoduché. Jako já vím, že těch novinky, co se týče těch věcí. Ale když vidí třeba, že to má smysl a že by to nějaké ty uživatelé mohlo do té knihovny nahrát, tak si myslím, že možná by třeba mohli zainvestovat. Ale vidíte, já nevím, jak to chodí vás, všude to vidíme. Toto je Betu Zálemová, absolvence na Desra. Tu vlastně dáváme všem účastníkům, absolventům vlastně toho kurzu seniori ještě kybery na jednu stránku, mám to vlastně na vrchnu. S tím, že je taková podmínka, měla by být taková podmínka, že tu hvězdu obdrží ten účastník, který třeba něco vytvoří nějaký obsah, nebo který obsahuje vás do konce 10% těch, takže vlastně těch setkání. Takže to nerozbaví každý.
Zvládli, takže mohlo tak pustit.